Hospodská harpie či krvavá blondýna, to jsou dvě z přezdívek, které dostala Jaroslava Fabiánová, která celkově spáchala 4 finančně motivované vraždy a dneska si o ní trošičku něco málo povíme. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Sice jsem celou tuhletu sérii začala ženou, ale vlastně od té doby jsme měli samý chlapy. Ale máme i pár sériových či masových vražedkyň, takže dneska si povíme o jedné z nich a to je Jaroslava Fabiánová. Je to rodačka z Děčína, narodila se 21. srpna v roce 1965. Co se týká jejího dětství, moc informací nemám. Opravdu jsem se snažila sehnat cokoliv a nebyla jsem úspěšná, abych sehnala nějaký informace takový, co většinou mívám o všech ostatních vrazích. Takže co se dětství týče, bude to trošičku strohé. Jaroslava měla 2 mladší sourozence, dokonce jsem ani nebyla schopná se zjistit, jestli to byli kluci nebo holky, nebo jeden kluk a jedna holka, takže 2 mladší sourozence. A sama svoje dětství popisuje jako celkově bezproblémový, plný lásky, a že nikdy nedělala žádnou ostudu. Byla vlastně prakticky slušná a vzorňačka. Na druhou stranu, když se na to podíváme trošičku objektivněji, tak nejvíc jí zasáhnul rozvod rodičů. Během toho rozvodu a po něm, kdy teda Jaroslavě bylo 13 let, rodiče vůbec nejevili zájem o své děti. Takže o Jaroslavu a o ty 2 mladší sourozence, což pro holku ve 13 letech je poměrně dost krutý. No, upřímně, pro jakýkoliv dítě je to dost krutý, ale zrovna holka, která prochází pubertou, věřím tomu, že to není nic jednoduchého. Navíc, ačkoliv ona sama to nikdy moc nepotvrdila, nebo nikdy jsem neviděla oficiální potvrzení z její strany, mělo dojít bohužel k několika znásilnění během jejího dospívání, což jí 100% taky na psychice nijak nepřidalo. Jelikož se o Jaroslavu nikdo nestaral a byla právě tady v tom věku těch 13 let, začala se potulovat po ulicích, flákala školu, vydělávala si všeho všudy takovýma malýma krádežema a hlavně přidala se do skupinky místních romských dětí, holek i kluků, byla to prostě taková tlupa, která právě ať už teda okrádala lidi, nebo vykrádala třeba auta, nebo takový prostě kolem dokola. A samozřejmě s tím tak trošku je spojený i to, že holky, a občas mimochodem i kluci, tak začaly prodávat i svoje těla, aby si trošičku vydělali. Takže velice rychle přišla do tady takového toho docela zlýho podzemního světa, dejme tomu, prostituce. V roce 1981, kdy se přidala k téhleté romské skupince a začali dělat nepořádek po okolí, tak mimo jiné se vloupali i do místního bufetu Sněženka, kde furt to byly děcka, že jo, takže nedávali si úplně moc pozor na nějaký stopy, které by mohly po sobě zanechat. A mimochodem, Jaroslava Fabiánová po sobě nechala trasologické stopy, které policii k ní dovedly a byla dokonce kvůli tomu vyšetřována. V Děčíně byl vyhlášený 78letý Vladislav Zavřel. Takový trošičku, buďme úplně upřímně, úchyl, který právě zneužíval tady tyhle ty mladé holky a kluky, kteří byli ochotní s ním mít prostě sex za peníze. Takže byl velice vyhlášený, že kdo potřebuje peníze, ať zajde za panem Zavřelem, který si ho vezme do jeho podkrovního bytu a zaplatí mu za mu nebo jí za jeho nebo její služby. Jaroslava vzhledem k tomu, že patřila do tyhle skupinky, tak se taky tímhletím způsobem přivydělávala. Jednoho dne, přesně 20. října v roce 1981, se stalo, že nebyla úplně 100% spokojená s obnosem, který jí pan Zavřel dal za její službu. Dohádala se s ním a nakonec to vyvrcholilo i agresivním útokem ze strany Jaroslavy. A to teda hodně agresivním, protože ho umlátila jeho vlastním kladivem, který našla v kuchyni v jeho bytě. A to jí nestačilo, takže ho ještě pobodala do oblasti hrudi a obličeje a nakonec to završila úplně zbytečně brutálním útokem, šídlem, taky do oblasti obličeje, takže pan Zavřel určitě nevypadal úplně dvakrát moc pěkně, když ho potom našli. No a samozřejmě, když už teda tohleto všechno udělala, tak ještě protože pořád byla v té stejné situaci, kde neměla peníze a vydělávala si, jak se dalo. Prohledala samozřejmě celý jeho byt, kde se snažila najít nějaké cennosti. Během toho prohledávání samozřejmě zanechala po celém bytě stopy o sobě, takže nebyl zas takový velký problém pro policii jí zpětně vytrasovat.
aby právě zjistili, že ona byla ten útočník, který tady tohohle pána takovým brutálním způsobem zabil. Za tento skutek byla poměrně dost rychle dopadena policií a soudem v Ústí nad Labem byla souzena jako mladistvá a byla odsouzena k 7 letům odnětí svobody. Na základě jejího odvolání nakonec nemusela sedět 7 let, ale seděla 4,5 roku. 4,5 roku je poměrně dost dlouhá doba na to, aby si mladá holka uvědomila, že to, co udělala, nebylo úplně v pořádku a že by to chtělo asi začít trošičku jinak a lépe. Měla na to ideální šanci, když vystoupila z vězení. A dokonce to vypadá, že se i snažila její život dát si trošku do pořádku. Začala pracovat jako výhybkářka u Českých drah, nicméně. Bohužel poměrně dost brzo se spřáhla zase s další kamarádkou, která ji přivedla zpět k prostituci. Přece jenom pro ní to byly poměrně dost rychle vydělané peníze podle všeho. A evidentně u Českých drah nedávali dostatek peněz. Takže Jaroslava zase zpátky se vrátila k prostituci. Tentokrát to trošičku vylepšila, protože se naučila od těch svých kamarádek fintu, takzvaný rohypnolový holky, aspoň takhle se o tom říkalo. Byly to vlastně, dá se říct, prostitutky, nechali si zaplatit za ten sex, popřípadě šli někam do nějaký třeba místnosti, hotelu nebo tak, na pokoj, kde měli mít ten sex s tím svým klientem, nicméně ještě předtím, než k něčemu to došlo, tak svýho potenciálního klienta za pomocí většinou rohypnolu nebo nějakých podobných prášků, tak zdrogovali, to znamená uspali, okradli a vlastně vyhnuli se tomu sexu jako takovému. Vzhledem k její lesbické sexuální orientaci bylo tohleto podle mě, aspoň já si to dokážu tak představit, naprosto ideální způsob, jak přijít k penězům. Takhle vydělala ty peníze, které by si vydělala a obešlo se to bez toho aktu jako takového. Celkem jí to vydělávalo podle všeho. Jeden z příkladů je Američan Bob, kterého takovýmhle způsobem okradla. Přišla si k 7 000 dolarů. Mimochodem nechápu, co ten amík, proč měl u sebe tolik peněz. A navíc mu ukradla ještě elektroniku v hodnotě asi 200 000 korun. Takže tohle byl poměrně dost dobrý a evidentně výdělečný způsob obživy. Pro ní naprosto ideální. 6 týdnů po tomhle útoku na Američana Boba, který ho totálně oškubala, tak se rozhodla pokračovat samozřejmě dál, než jí to fungovalo, proč ne. A uspala takhle několik maďarských turistů, kterým dala právě nějaký rohypnul nebo prášky do piva a okradla je o 150 000. Bohužel stalo se, že jeden z těch maďarských turistů tak byl slabý na srdce, takže ta dávka těch prášků, který dostal, který tím ostatním nic neudělali, tak jeho bohužel zabila. Ačkoliv tohle neměla úplně tak v plánu, tak se jí bohužel povedlo zabít dalšího člověka a zase pro policii nebylo zase tak úplně složitý jít zpětně a najít jí. A v roce 1996 si za tento a další kriminální činnosti, které byly prokázány, Fabianová vyslechla další trest. A to bylo, tentokrát už nebyla mladistvá, takže dostala 10 let odnětí svobody a nastoupila výkon trestu v tehdejší v ženské věznici v Pardubicích. Jestli jsem se dobře dívala na momentální stav pardubické věznice, tak už to není jenom ženská věznice, teď už jsou tam i chlapi, ale dřív to evidentně bývala jenom ženská věznice. Takže v Pardubicích. Po odpíkání 2/3 tohoto trestu požádala Fabiánová o podmíněné propuštění, kterým bylo vyhověno a dostala podmínku 7 let. Kromě toho dostala také soudní zákaz pobytu v hlavním městě Prahy, kde vlastně fungovala tady s těma travičkama nebo těma uspávačkama, což upřímně jí celkem nedělalo žádný problém, protože v Praze byla hnedka chvilku potom, co ji pustili. Brány vězení, už vlastně po druhé, opustila 19. září v roce 2001. A zase, říkáte si, už je to po druhý. Možná, že už jí konečně dojde, že to úplně není ten nejlepší způsob života. Samozřejmě, že ne. I přes ten zákaz, který Fabiánová soudně dostala, že nesmí se pohybovat v Praze, 29. května v roce 2003 se tam zase vydala. Potulovala se v okolí autobusového nádraží Florence a tam se náhodně potkala s 83-letým bývalým cirkusovým artistou, to mě zaujalo, protože to je hodně takový netradiční, Augustínem Kůrou, se kterým se prostě začala bavit a tak nějak si spolu sedli. Ona asi byla poměrně taková bířečná a pan Kůra jí po nějaký době, kdy spolu povídali a sedli si evidentně, pozval do restaurace nebo do hospody Šatlava. Ta hospoda mimochodem byla v přízemí domu, ve kterým on bydlel, takže vlastně on bydlel na tu hospodou, dá se říct. Takže v hospodě Šatlava s chvilku seděli, povídali si, popíjeli, sedli si evidentně a tak se rozhodli nakonec, že půjdou spolu nahoru k panu Kůrovi do bytu.
Bohužel nedozvíme se úplně přesně, jak to bylo doopravdy. Fabiánová tvrdí, že to bylo asi následovní. Že když se potkali na tom autobusovém nádraží, že jí bylo strašný horko, vypadala prostě splaveně, ten pan kůra jí tam potkal a nabídl jí, že jí pozve na pivo, aby se trošku osvěžila. Slovo dalo slovo, povídali si a pan kůra jí chtěl ukázat fotky z cestování, který měla z různých vlastně koutů světa, předpokládám jako ten bývalý cirkusový artista, a ona souhlasila, že se na ty fotky půjde podívat. Potom se panu Chůrovi prý udělalo u něho doma špatně. Ona mu uvařila polívku, aby se mu udělalo líp, a chvilku se tam s ním povídala. A on prý byl tak strašně šťastný, že byla tak na něho hodná, že jí daroval z té radosti 3 obrazy. Co mi teda přijde takový trošičku pofidérní, je fakt, že ty obrazy byly nejenom jakoby sundaný ze zdi, což by dávalo největší smysl, kdyby vám někdo dal obraz, tak vám ho dá i s tím rámem. Ale ne, ty obrazy byly vyříznutý z rámu. Tvrdí, že ji vyřezal sám pan Gusta, jako aby mohla zaplatit nájem, že věděl, že jsou drahý a že je prostě dal, aby je mohla prodat a aby měla na nájem. Nicméně, máme potvrzení z druhé strany, kdy 31.5. v roce 2003 Fabiánová skontaktovala soudní znalkyni a nabídla jí, jestli by za ní mohla prodat nějaký obrazy. Soudní znalkyni se podařilo prodat jenom jeden z nich za 10 000 korun. Ten druhý údajně prodala jenom zase za 2 000 a ten třetí nebyla schopna prodat vůbec, protože tím, jak byl vyříznutý, tak byl totálně znehodnocený, takže ho vlastně vyhodila. Co je další takový trošičku podezřelý, je fakt, že z toho bytu pana Kůry zmizely samozřejmě nejenom ty obrazy, ale i nějaký elektronářadí, o kterým se nikdy Fabiánová jako nezmínila, a pochybuju, že by ten starý pán prostě nejenom narval 3 obrazy, ale ještě jí dal spoustu elektronářadí, aby teda měla chudinka si co moc zaplatit nájem. A jak to dopadlo s chudákem panem Kůrou? 5. června v roce 2003 se do jeho bytu na Poříčí šel podívat jeho příbuzný, který měl klíče od jeho bytu, a to na požádání syna pana Kůry, který pracoval v Německu a bydlel tam, ale evidentně byl v kontaktu s tatínkem, a když se mu tatínek nějakou dobu neozvíval, tak právě poprosil, zda by ho nešel zkontrolovat, kdyby náhodou, přece jenom už mu bylo 83. No samozřejmě, co se stalo, ten příbuzný přišel do bytu, zjistil, že sice jako tam není nějaký úplně rozházený, ale našel toho pana Kůru, jak sedí v kuchyni na židli, a evidentně je mrtvý. Bylo celkem na první pohled vidět, že to nebylo přirozená smrt, ale že to byla vražda, protože pan Kůra byl zabit 6 ranami kuchyňským sekáčkem. Jako všechny ostatní útoky, které Jaroslava Fabiánová udělala, i tyhle ty nebyly bez stop, takže poměrně rychle se našly po tom bytě její stopy, ať už otisky prstů a podobně. Navíc samozřejmě, jelikož seděli nějakou dobu předtím v té hospodě pod tím bytem pana Kůry, tak jí byli schopni svědci identifikovat jako ženu, která s tímhletím pánem odcházela jako poslední do jeho bytu. Od té doby už ho nikdo neviděl. A plus samozřejmě se snažila prodat ty věci, co měla, hlavně ty obrazy, takže všechno prostě směřovalo k ní. Na začátku srpna v roce 2003 tak Fabiánová nastoupila do nemocnice u Apolináře v Praze, a i když měla zakázáno, stále měla zakázáno být v Praze, tak místo toho, aby se potom vrátila zpátky do Děčína, kde bydlela, tak zůstala pěkně v Praze, a nejenom, že zůstala v Praze, zase si trošičku snažila přivydělat. 8. srpna v roce 2003 na tramvajové zastávce se seznámila, nebo spíš potkala, s Richardem Sýkorou, kterému bylo 31 let. Tak jako s tím panem Kůrou, dali se prostě do řečí, slovo dalo slovo a skončili u něj v bytě. Pan Richard Sýkora nežil sám, ale s družkou, která léto trávila na chatě, takže nebyla u nich v bytě. Ta oznámila, že z té chaty Richard odjel 8. mezi 8. a 9. srpnem a už ho vlastně od té doby nikdy neviděla. 10. srpna taky volal jeho mistr s tím, že nepřišel do práce. Samozřejmě družka byla velice znepokojená, protože je to něco, co nebylo úplně standardní, takhle se pan Sýkora nikdy nechoval, takže zavolala svoji dceři, aby šla do toho jejich společného bytu zkontrolovat, co se děje. Takže ho právě našla ta dcera. A řeknu vám, že to musel být docela zážitek, protože pan Sýkora ležel v koupelně ve vaně s 38 ranami nožem. Takže to musel být docela masakr. Fabiánová si nikdy nedělala nějaký úplně problémy s nějakým schováváním stop, takže poměrně rychle se našly stopy, otisky prstů, a dokonce za nechtama pana Sýkory tak bylo DNA právě Fabiánové, takže poměrně dost rychle zase policie spojila tuhletu vraždu s paní Fabiánovou.
22. srpna v roce 2003, říkám, netrvalo to zas tak dlouho, tak byla Fabiánová dopadena a vyslýchána policií. Přiznala, že teda byla s panem Kůrou, tam odvykládala ten svůj příběh o tom, jak byla strašně hodná a jak jí prostě Kůra dal ty obrazy. A pak přiznala, že toho Sýkory potkala, přiznala, že s ním byla u něj v bytě, přiznala, že ho okradla, ale řekla, že ho rozhodně nemohla zabít, že ho prostě nezabila, že ho jenom okradla. Možná byste si řekli, že když jsem odříkávala tady všechny tyhle ty vraždy a to, jakým způsobem ji poměrně rychle dokázala policie s nimi spojit, tak to vypadá, kdyby byla trošičku Fabiánová taková trochu levá. Ale podle soudních znalců je naopak Fabiánová poměrně dost inteligentní žena s nadprůměrným IQ a není to žádná hlupačka. I podle toho, jak vystupovala během těch soudních přelíčení, je hodně sebevědomá a 100% si do dneška stojí za tím, že nikdy nikoho nezabila. Vystupovala opravdu hodně sebevědomě, i tak jakoby trošičku nadřazeně, arrogantně. Ta její arogance byla krásně vidět i během toho celého soudního přelíčení, kdy byla schopná prostě napadnout nejenom soudce, nebo urazit nejenom soudce, nejenom kriminalisty, ale i obhájce, i žalobce, prostě všechny kolem sebe. Jako, že si o všech myslí, že jsou úplně blbí a ona je ta nejchytřejší a jak je vůbec možný, že by si o ní mohl někdo myslet, že by byla tak blbá a někoho zabila. Od začátku až doteď, do dneška, tvrdí, že je nevinná, že nikdy nikoho nezabila. Nicméně soud jí tohleto úplně jako moc nevěří, protože byla odsouzená na doživotí a jako třetí Češka v samostatné české historii, tak si právě odpikává doživotní trest. K němu byla odsouzená v roce 2005 a od té doby sedí. Nicméně, a tohle to mě taky zase úplně trošičku nerví, má možnost být podmínečně propuštěná. A to v roce 2036, kdy jí bude 71 let. Takže stejně jako Zelenka, který dostal do životí, ale může být podmínečně propuštěný, tak i ona může být podmínečně propuštěná v tom roce 2036. Takže uvidíme. Takže tohle byl celý příběh Jaroslavy Fabiánové, trošičku krátký oproti těm ostatním, ale myslím si, že i tak byl plný poměrně dost velkého násilí a úplně zbytečných vražd a úplně zbytečných smrti. My můžeme jenom doufat, že Fabiánová zůstane ve vězení, pokud možno do konce svého života. Já nejsem moc velký fanda tady těchhletích propuštění, i když už jí bude 1,70. Ta ženská byla propuštěná už dvakrát a vždycky se vrátila k tomu, k té kriminální činnosti. Nevidím důvod, proč by měl někdo by propouštět. Zajímá by mě váš názor, co si o tom myslíte. Takže tohle by bylo za mě všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte mu dát like. Pokud vás kriminalistika baví a baví vás moje vražedná mysl, budu moc ráda, když se stanete pravidelnými odběrateli. Stačí kliknout na malé červené tlačítko odebírat pod videem. Já se na vás budu těšit zase příští pondělí u dalšího příběhu. Zase si vyberu nějakého zajímavého vraha pro vás. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!